Každopádně chtěl bych poděkovat všem skupinám, které dnes prezentovaly, za jejich výstupy i tedy za to, co si připravili pro ten dnešní program. A vzhledem k tomu, že už tedy všechny výstupy známe, jsme s nimi perfektně srozumění, tak bych rád poprosil porotu, aby uzavřela své hodnocení a začala se sčítáním bodů, abychom se tedy potom mohli dozvědět toho úplného vítěze. No a mezi tím, co se tedy porota bude rozhodovat, tak abychom my tady nelenili, tak já rád předám slovo několikrát zmíněné Aně Kuchařové, hlavní koordinátorce projektu Příběhy našich sousedů v Praze, aby ona i k letošnímu ročníku něco málo řekla. Slovy Michaele Jílkové, máte slovo. Tak já moc děkuji Josefovi za slovo. A ještě jednou tedy přeji dobré odpoledne všem účastníkům prezentace. Na mě teď já bych pronesla pár slov a já bych v těch slovech hlavně chtěla ráda poděkovat. Nejprve bych chtěla poděkovat všem pěti zapojeným školám. Když jsem projekt začala na podzim vést, nebo když se odstartoval, tak jsem ani nevěřila, že dojdeme k takhle zdárnému konci, a to k závěrečné prezentaci. Nevypadalo to vůbec přívětivě. Školy se ve většině zapojovat moc nechtěly, doháněly to, co zameškaly během loňského jara kvůli pandemii, a zároveň i ta distanční forma projektu nebyla úplně pro všechny lákavá. Stálo to hrozně moc telefonátů a občas i trochu přemlouvání, ale nakonec se podařilo najít školy, které se do projektu zapojí. A společně jsme na konci roku sestavili 6 týmů. Mezi 6 týmy byl dokonce i jeden tým, který se zapojil sám z vlastní iniciativy, a byl to tým studentek z Mezinárodní školy Parkland. Takže jsme měli i studentky, které si projekt našly sami a které jsem nemusela oslovovat já, ale našly si oni mne sami. Takže i těm bych chtěla poděkovat, že se do projektu zapojili. A zároveň bych chtěla moc poděkovat i učitelům, kteří se do projektu zapojili. Vím, že ta doba byla velmi náročná a i přesto vlastně projekt svým studentům představili a podařilo se jim sestavit týmy a provázeli týmy vlastně v průběhu celého projektu. Moje největší díky ale patří určitě studentům, kteří se zapojili. Ve většině jsme se bohužel neviděli ani jednou osobně, maximálně jednou jedinkrát, a to při předání diktafonu, a byli jsme v rouškách, takže vlastně některé z nich jsem neviděla úplně jejich obličeje a až teďka jsem je viděla poprvé, protože ne vždy nám fungovala kamera na workshopech, takže jsme se vlastně v podstatě ani moc neviděli, takže pro mě bylo i teď překvapení, jak někteří vypadají. A většina workshopů, nebo vlastně všechny workshopy, probíhaly online. Komunikovali jsme spolu po messengeru, po e-mailech, po telefonátech a mnohdy to bylo opravdu velmi náročné. A já jsem vlastně jenom doufala, že to studenti dotáhnou do zdárného konce. Doufala jsem, že je to baví a že to nebudou chtít vzdát. A vlastně dneska se díky tomu, že to nevzdali a že to dotáhli do zdárného konce, tady můžeme sejít. A vznikly opravdu krásné reportáže, za které jsem jim moc vděčná a děkuji jim za tu práci, kterou na tom nechali. Ač teda mnohdy to provázelo mnoho komplikací. Musím zmínit třeba právě studenty z gymnázia Oty Pavla, kterým se změnila na poslední chvíli pamětnice kvůli zhoršující se pandemické situaci. Tým byl vlastně úplně kompletně připravený na rozhovor a těsně před rozhovorem pár dní to pamětnice zrušila. A tým byl velmi pohotový, našel si hned jiného pamětníka. A pak ještě ke všemu museli vytvořit doma vlastní animační studio, aby mohli vytvořit tu výstupní animaci. Komplikace provázely i druháky z gymnázia Evropské, kterým opravdu patří poklona za to, že i přes ty komplikace ten projekt dotáhli a dokončili to. Musím zmínit i studenty z gymnázia na Zatlance, protože ty podle mě vedli jeden z nejdelších rozhovorů v historii tohoto projektu. Rozhovor trval 3,5 hodiny a probíhal online,
Takže to pro ně bylo opravdu vyčerpávající, velmi přínosné, ale zároveň třeba půl hodiny koukat do monitoru je opravdu náročné, takže za to jim patří taky velká poklona. Chtěla bych poděkovat i holkám z kavalírky, před kterými stálo velmi těžké rozhodnutí, tím, že jsou tři a na setkání mohly jít jenom dvě z nich, tak před nimi stálo těžké rozhodnutí, která z nich zůstane doma, protože kvůli vládním opatřením nemohli za pamětníkem mít všechny. A úplně na závěr bych chtěla poděkovat čtvrťákům z Gymnázia Evropské, kteří na tom projektu pracovali velmi pilně a velmi aktivně i přesto, že je teďka čekají maturity. A já vám ještě ráda promítnu nějaké fotografie z projektu nebo vlastně fotografie studentů z projektu, abyste jenom krátce viděli, jak některé rozhovory probíhaly. Takže vám tady nazdílím obrazovku, snad to bude dobře vidět. Pardon. Tak, takže tady mám třeba právě fotky z projektu, jak vidíte, tak když probíhaly osobně, tak pouze v respirátoru, anebo teda bezpečně na dálku přes kameru. Já bych mohla vyprávět o historkách, co studenti zažili, o hláškách pamětníků, nad kterými jsme se studenty smáli hodiny. Studenti už mě znají, já dokážu mluvit hodiny a hodiny bez zastavení. A dneska je nebudu nutit, aby mě utli, jako jsem je nutila vždycky při workshopech, aby mě zastavili, když už jim bude praskat hlava. Dneska se utnu sama. Chtěla bych ještě poděkovat všem zástupcům z Postbela. Děkuji jim za tento projekt. Děkuji Verče Stehlíkový za pomoc. Děkuji moc porotě, že byla ochotná se do projektu zapojit a že ohodnotila studentské práce. A na závěr bych ráda poděkovala i sponzorům, kteří se letos rozhodli podpořit projekt a věnují studentům středních škol různé ceny. Děkuji DVTV, které věnovalo 100 kódů na roční předplatné, takže nejen pro studenty středních škol, ale i pro dalších 70 studentů věnovalo kódy na roční předplatné. Děkuji týdenníku Respekt za to, že poskytlo roční předplatné pro vítězný tým. Děkuji HBO Go, které nám darovalo pro tři nejlepší týmy 3měsíční předplatné. Děkuji Alze, která pro druhý tým věnovala 5 powerbanek a děkuji Porodželáto zmrzlinárně, která si pro týmy připravila 10 voucherů na zmrzlinu. Tak, já asi za mě to je takhle všechno. Já předávám slovo opět Josefovi. Ještě jednou bych vám všem moc chtěla poděkovat, že jste se dneska k prezentaci připojili, že jste se zúčastnili. Doufám, že jste si to užili stejně tak jako já. A ještě jednou chci poděkovat studentům. Bylo to skvělých 9 měsíců, sice to mělo být kratší dobu a protáhlo se to kvůli koroně, ale bylo to skvělých 9 měsíců a já jim za nich moc děkuju, moc jsem si to užila, bylo to pro mě strašně moc přínosný a doufám, že si to užili úplně stejně jako já. Děkuju a mějte se krásně. To byla Anna Kuchařová a sponzoři ceny, všechny důležité informace na jednom místě a já si slovo dlouho nechávat nebudu, nebojte se, a rovnou bych ho předal porotcům, pokud tedy už mají výsledky vyhodnocené, tak jestli by mohli letošní ročník definitivně vyhodnotit a uzavřít a ocenit tedy první, druhá, třetí všechna místa. Tak, já myslím, že teď je řada na mě. Já mám hodnotit nebo vyhlásit třetí místo. Tak já bych jenom chtěla říct, já myslím, že ještě potom na to bude, když tak nějaký prostor, já bych chtěla říct, že mě se všechny ty práce moc líbily a oceňuji, jak vlastně, jakým způsobem jste to zpracovali. Ty video, vlastně ta video zpracování mě přišla naprosto úžasná, ta práce s tou animací, s fotografií, vlastně s tím, jakým způsobem jste měli daná třeba pozadí a jakým způsobem jste to vlastně zpracovali. Já to mohu být proti, protože z naší školy jsme nedokázali sestavit tým a vím, jaká práce to je, kolik času zatím je, kolik času vždycky s tím studenti stráví. Takže chtěla bych opravdu vám všem moc vlastně poděkovat, jakým způsobem jste to udělali, jak jste pracovali s pamětníky a jak jste se toho úkolu zhostili. Já teda vyhlásím třetí místo a třetí místo obsadili studenti ze středníčky z
Gymnáze Evropská s textem s prací o pamětníku Václavu Veverkovi. Takže gratuluji k vašemu třetímu místu. Vyhráli jste tedy vůzustitě s vaší zpracováním pamětníka Václava Veverky. Nevím, jestli tak to stačí, nebo ještě nějaké další hodnocení. Tak toto určitě, jestli za vás je to všechno a nechcete vzkazovat nic dalšího, tak určitě takhle to samozřejmě stačí. No, já myslím, samozřejmě, že potom bude prostor na něco, kdyby někdo chtěl se ptát nebo měl potom nějaké konkrétní dotazy, tak abychom tady všechny nezdržovali. Určitě, samozřejmě, toho určitě studenti rádi využijí. Já tedy tímto také gratuluji oceněnému týmu a poprosil bych tedy dalšího porotce v pořadí, jestli by mohl pokračovat v oceňování. Tak porotkyně by mohla, jmenuje se Michaela Vetešková a zapěla by tramtara, vyhlašuje druhé místo. Na tomto druhém místě se umístil tým z Gymnázia nad Kavalírkou s příběhem Václava Kulhánka. Šlo o moc zajímavou, kreativně pojatou videoreportáž. Sama jsem ji měla na těch vyšších příčkách, takže i sama si říkám, že je to spravedlivě vybráno. Já osobně na tom hodnotím ten osobní a kreativní přístup, že tým opravdu o tom příběhu pana Kulhánka a jeho bratra přemýšlel, probíral se tím a vytáhl jasnou dějovou linku. Takovou tu reportážní zkratku tam nechal, ale zároveň na tu jednolitou reportáž nebo to vyprávění ještě navěsil zajímavostní prvky a ještě to umocnil vlastně tím zpracováním vizuálním. Tak vlastně díky za to a byla jsem ráda, že jsem si tento příběh mohla poslechnout. Velká gratulace ode mě. Předávám slovo třetímu z porotců, aby vyhlásil vlastně to první zlaté místo. Děkuji za slovo. Doufám, že jsem slyšet. A jak říkala Anna Kuchařová, že hovoří hodiny a hodiny, tak, že to dokáže, tak já to taky dokážu. Tak ještě předtím, než úplně vyhlásím to první slovo, tak jako musím navázat na slova Mikuláše Kroupy. Jo. Všichni máte můj velký respekt, protože mám pocit, že vlastně všichni jste vyhráli. Jo, vyhráli jste v tom smyslu, podle mého soudu, že jste se rozhodli s pamětníky hovořit, promýšlet jejich osudy a především, že jste se pokusili svázat i do celistvé nějaké audio nebo video podoby. Jo, už to samo o sobě je podle mého soudu pro vás výbornou zkušeností. Vy jste si neohmatali jenom tu minulost, ale pracovali jste i s jejími svědky a vypravěči. A to vůbec není jednoduchá věc. Já sám jsem v rámci jednoho projektu pracoval s pamětníky a zjistil jsem, že prostě na to nemám. Jo, mně to nešlo a člověk vlastně docení tu práci, až když si ji vyzkouší. Jo, ta práce má mnoha úskalí, na které prostě nepřijdete, dokud si ten rozhovor nevyzkoušíte. Dokud nesedíte s tím pamětníkem a on vám nezdělí své zkušenosti, informace, dojmy a pocity. Jo, abyste se o to pokusili, čili za mě vlastně velký respekt a jak říkám, prostě hlavně jako palec nahoru. Nicméně pomyslným vítězem může být, nebo na prvním místě může skončit jenom jeden a v rámci toho ročníku tedy první místo obsadilo Gymnázium Oty Pavla a příběh Pavla Jandy. Jo, nápaditě pojatý se sdělením, s poselstvím, příběh, na kterém já jako historik jsem oceňoval vlastně zachycení toho rozpoložení pamětníkova, toho narátora rozpoložení, když vlastně popisoval ten svůj okamžik emigrace. Je to něco, co si asi jako málo kdo z nás dokáže představit, jaký pocity on musel zažívat svědomím, že vlastně možná neví, kdy uvidí jako svou rodinu, tátu, kdy uvidí své blízké, když se podívá zpátky. Jo, to byl pro mě jako velmi silný moment. Čili já můžu jenom gratulovat všem a speciálně tedy vítězům z Gymnázia Oty Pavla. Děkuji.
Tak slova se opět ujmu na chvíli. Na závěr já moc krát děkuji porotě za hodnocení, gratuluji všem oceněným, ale samozřejmě i neoceněným, protože všechny ty práce jsou nesmírně hodnotné. A ještě tedy, než se dostaneme k úplnému konci, tak bych měl na vás takovou velmi netradiční prosbu, vzhledem k tomu, že jsme k online prostoru. Jestli bychom si mohli zapnout kamery a má následovat, upřímně nevím vlastně, jakým způsobem, je to pro mě velké překvapení, má následovat společné focení. George Orwell by si asi mnul ruce, protože tohle je opravdu taková jako hodně technologická záležitost, ale tak jestli by to organizátoři mohli tedy vyfotit tak, jak se plánovalo. Můžu jenom poznámku? Určitě můžete. Mně nejde zapnout kamera, protože mi to hlásí, že host, že ten moderátor to nějak to neumožňuje. Tak to doufám nebude moderátor ve smyslu mé úlohy. Jo, už to jde. Jo, dobrý. Tak nevím, kde byl problém. Děkuju. Tak já poprosím jenom chvilinku strpení. Já si vás všechny vyprintscreenuju. Pepo, abys věděl, co dělá printscreenem. A dobře. Poprosím o úsměv chvilkový. Ještě si musím vyfotit druhou stranu, protože to je nás tady hromada. Takže teďka přichází čas na druhou stranu. Tak skvěle, moc všem děkuju. Ještě jednou děkuju za to, že jste se dneska zúčastnili. Je to opravdu v hojným počtu ta účast, takže mám velkou radost. A doufám, že jste si to užili. A já už radši zase nebudu mluvit, protože už by to zase bylo nadlouho, takže si ten mikrofon radši vypnu. A moc děkuju, mějte se krásně. Shledanou všem, děkuju moc, bylo to skvělé. Mějte se krásně, nashledanou, bylo mi ctí tu s vámi být. Nashledanou. Tak moc děkujeme. Děkujeme moc za úžasný projekt. Nashledanou. Nashledanou. Děkuji.